Tahle karta je STB Nitro 3D a má na sobě čip S3 Virch GX, který je skrytý pod touhle nálepkou. A Virch byly první akcelerátory od S3, tohle je konkrétně druhá generace, pokud jde o první generaci, tak ta vyšla v roce 96 v polovině. A S3 čekala, až Microsoft dodělá své první rozhraní Direct 3D, který bylo součástí DirectX 2.0. V té době konkurencí byla stejně stará ATI Rage, a pak tu byly ještě různé karty typu Matrox Millennium, které ani neuměly kreslit textury, nebo třeba Nvidia NV1, která zase byla výkonem a kvalitou zobrazení ještě mnohem horší. 3DFX Voodoo Graphics vyšlo až o půl roku později a o půl roku později vychází taky tahleta karta. A tahle karta se od původní Virch liší tím, že má rychlejší kreslení texturovaných polygonů a je celá nataktovaná vejš. Čip spolu s paměťma běží na frekvenci 75 MHz, paměti jsou typu Edo RAM, jsou připojeny 64-bitově a mají kapacitu 2 MB. Sokety okolo slouží na rozšíření na 4 MB. Jinak tady nic není. Převodník na VGA analogový signál je integrovaný vevnitř v čipu, tady je akorát BIOS. Jo. Karta je jinak jako jednoduchá, minimalistická. Tady za mnou je počítač, jednoduchý kancelářský PC starý a v něm už je jiná Virch, je tam GX2, která je novější, nicméně je tam nějaká hodně low-endová varianta, která je dokonce ještě pomalejší než tahle ta karta, takže jsem ji musel trošku nataktovat, abych dosáhl stejného výkonu. Důvod, proč to dělám s tamtou kartou, veškerý testování je jednoduchý, tahle má jenom 2 MB, nemám ty rozšiřující čipy, tam ta je 4 MB, takže můžu lépe ukázat, jaký možnosti toho grafického čipu byly. Pokud se ptáte na rozdíl mezi GX a GX2, je to jednoduchý, jsou tam jiné paměti, ale z hlediska výkonu čipu na takt je to prakticky to samé. Důvod, proč tohle video dělám, je jednoduchý a přijde mi, že na té kartě se dalo hrát, není až zas tak úplně nepoužitelná, jak se některý lidi dneska tváří. První hra, kterou chci ukázat, tak to je Krok. A Krok vyšel o půl roku později než tady ta Virch GX. Nicméně patří ke hrám, který ještě v té době nepodporovaly Direct 3D, ani OpenGL, ani jiný univerzální aplikační rozhraní. Místo toho podporuje několik základních grafických karet přímo přes jejich proprietární rozhraní, v tomhle případě S3D. Takže u téhle hry se počítalo s tím, že na Virch poběží. Teďka běží v rozlišení 640x480, ale aby jsem dosáhl určitý plynulosti, tak jsem musel vypnout filtraci textur, takže ty textury mají viditelný pixely, nicméně hra je relativně plynulá. Na té hře je zajímavý, ona není úplně nenáročná, ona nejenže vykresluje texturované polygony, ale navíc ještě používá barvy vertexů pro hezčí osvětlení. Je to vidět jak na té postavičce, tak i v případě těch plošinek na jejich nádechu barevným do červený podle té lávy. Teďka ukážu, jak to vypadá s filtrací textur. Abych dosáhl podobné plynulosti, musel jsem snížit rozlišení na 512x384. Ono to není bezdůvodný. Ta karta má trochu problém kreslit filtrované textury. Zvládá polygony s filtrovanýma texturama, zvládá rychlosti asi 8 milionů pixelů za sekundu. Když teďka vypnu tu filtraci, tak teď vlastně aniž by se změnilo cokoliv jiného, tak bez filtrace je schopná ty stejné polygony vykreslovat rychlosti asi 20 milionů pixelů za sekundu. To znamená, že jenom vypnutím filtrace textur je možný získat v určitých extrémních případech až dvojnásobek výkonu. Hellbender je starší hra, ta vyšla v polovině roku 96. Byla to jedna z her, co si Microsoft zaplatil, aby mohl ukázat Direct 3D už v době, kdy vyjde. V menu je možnost zapnout hardwarovou akceleraci, nic víc tam k tomu není. Jde o akceleraci přes Direct 3D, takže teď to běží přes univerzální rozhraní. Hra byla napsaná tak, aby běžela i na původní Virch, takže tady běží vlastně relativně plynule i v rozlišení 640x480. Ono to trochu tady podvádí, protože DirectX umožňuje kombinovat dvourozměrný a trojrozměrný vykreslování.
v tomhle případě celý ten kokpit toho letadla je ve skutečnosti dvourozměrný a vůbec nejde přes pipeline 3D vykreslování. To znamená, že ta zobrazovaná plocha s 3D zobrazením ta je vlastně menší než plných 640x480. Efekty jsou jednoduchý, nicméně hra běží plynule i s filtrací textur. Monster Truck Madness je další z her, kterou Microsoft chtěl v době uvedení Direct 3D. Opět v nastavení grafiky je možný zapnout hardwarovou akceleraci a smoothing znamená filtrování textur. Hra neumožňuje nastavit rozlišení, pokud je zapnutá akcelerace, to znamená, že jedeme 640x480. Opět je použitý podobný trik se zmenšením zobrazované plochy ve 3D, proto v tom kokpitu je to nejrychlejší. Když se to přepne na zobrazení zvenku, a celá hra je o něco trhanější. Tady je taky vidět jeden nedostatek tady té karty, a to když se kreslí poloprůhledný polygony, respektive polygony s nějakou průhlednostní maskou, jako například ten kouř, tak pokud se mají zprůhledňovat, tak karta ignoruje tu průhlednost. To znamená, že ten kouř nevypadá tak hezky. Teď ještě ukážu, jak to vypadá, když se vypne vyhlazení textur. Celá hra je tím pádem mnohem rychlejší. A tohle už se dá považovat jako v podstatě za plynulou hru. I ty zobrazení zvenčí už jsou konečně relativně plynulý. Teď ukazuju hru Die Hard Trilogy. Ta je z konce roku 96, nabízí opět 3D akceleraci. Jsou to vlastně 3 hry v jedné. Většina, řekl bych, jedna z nich je úplně blbá, tahle z nich je asi nejzábavnější. Jde o klasickou střílečku, kde míříte nějakým zaměřovačem a chození je automaticky vytyčený už hrou. Snažíte se střílet po nepřátelích, snažíte se nezastřelit ostatní. Je jednoduchá, to, že tady nesedí textury, víceméně není chyba S3, prostě si to jenom vývojáři trochu usnadnili. Hra běží teďka v rozlišení 512x384, není úplně plynulá, nicméně hratelná je dostatečně. Teď ukážu, jak to vypadá, když se vypne filtrace textur. V tuhle chvíli už mi hra přijde úplně plynulá. Klasický test, který dělá hodně lidí, hra Turok. Ta je napsaná opět v Direct 3D. Turok je jedna z her, kde už se s S3 Virč nějak nepočítalo, nicméně hra na ní jde stále spustit. Ale to, že se s ní nepočítalo, je vidět, tady sem tam problikávají nějaký polygony, pravděpodobně chybou řazení. A ještě poloprůhledné efekty se někdy objevují, kde nemají. Asi nejde o nic, co by nešlo vyřešit, kdyby si vývojáři tu kartu zkusili, ale evidentně už je v tu dobu nezajímala. Samotná hra je jinak hodně pitomá. Běží teďka v 512x384 bez filtrace textur.
Plynulá sice je, ale myslím si, že tahle hra nikdy na nic jiného než benchmarkování snad ani nemohla sloužit. Teď už ukazuju hru Motoracer. Motoracer je napsaný pro softwarové vykreslování a volitelně také Direct 3D akceleraci. Na začátek dám rozlišení 400x300 bez filtrace textur. Motoracer z nějakého důvodu bez ohledu na grafickou kartu vynucuje vypnutí filtrace textur a musí se to pokaždý měnit po spuštění hry. Hra v tomhle nastavení by měla být plynulá, víceméně bychom se měli dostat na nějakých těch 30 frameů za sekundu, což vypadá to, že je. Jediný problém je efekt kouře, tady je použitá evidentně nějaká nepodporovaná poloprůhlednost, nejspíš odečítací. Takže karta místo toho, aby polygony s kouřem zprůhledňovala, tak je mění do černé barvy. Nicméně není to až tak závažný, aby to rušilo hratelnost. Teď jsem přepl rozlišení na 512x384. Hra už nemá stabilních 30 frameů za sekundu, ale pořád má dostatečnou plynulost. Nabízí se otázka, jak moc uškodí filtrace textur. Nechám teda veškerý nastavení stejný, jenom zapnu filtraci. Teď už je vidět, že to úplně plynulý není. Možná, že tehdy bych to takhle dokázal hrát, dneska už by mi to možná vadilo. Tenkrát jsem byl přece mnohem méně náročný. Zajímavý feature, který hra nabízí, je widescreen, to znamená, že se ořízne spodek a hořejšek obrazovky a hra je rázem plynulejší při stejném nastavení. Hra Power Slide vyšla někdy v roce 1997 a docela dobře si rozumí se starýma grafickýma kartama. Záměrně začnu s filtrací textur a rozlišením 400x300. Hra běží rozhodně tak, že je hratelná. Skoro se nabízí otázka, jestli by nebylo vhodné zvýšit rozlišení. Takže jdeme na to. Zvedám to na 512x384. A už je vidět, že už je to trhanější. Kdo tedy chtěl vyšší rozlišení, bylo lepší, když si vypnul filtraci textur. Pokud se bavíme o nějakém Pentiu do 150 MHz, pořád karta nabídne vyšší framerate při vyšším rozlišení, než by nabídnul softwarový režim. Quake 1 je klasika, vyšel ve verzi GL Quake, nicméně S3 napsala vlastní wrapper, který umožňuje volání OpenGL převést na volání DirectX, a to konkrétně v tomhle případě DirectX 5. DirectX 5 wrapper má vypnutou filtraci textur, takže běží poměrně rychle. Ale teď má rozlišení 400x300 a je perfektně hratelná. Proti softwarovému režimu může nabídnout o kousek vyšší rozlišení a může nabídnout vykreslování v high color místo původních 256 barev. Ještě jednou ukážu GL Quakea, tentokrát běží s wrapperem od S3, ale na DirectX 6, kde je aktivovaná filtrace textur. Je vidět, že framerateu to docela ublížilo. A stále jde o rozlišení 400x300. Quake je mimořádně náročná hra, protože on vlastně každý polygon musí vykreslit dvakrát. Je to kvůli light mappingu, kdy
První polygon se vykreslí s materiálovou texturou a pak je druhý polygon, který je poloprůhledný a obsahuje mapu osvětlení a stínu. Tím pádem celá scéna má vlastně dvojnásobný počet polygonů, než kolik je jakoby vidět. Mortal Kombat 4 je konverze z arkádových automatů. Je to jednoduchá konverze, s S3 se příliš nepočítalo, je to spíš pro Voodoo Graphics. Vyšlo to koncem roku 1997 a hra už úplně plynulá není. Hratelná stále ještě je. Chyby jsou vidět opět víceméně v nějakých kouřových efektech. Resident Evil 2 už je hra z roku 1998, tam se vyloženě s žádnou S3 nepočítalo. Karta je detekovaná jako neznámá a nepodporovaná. Nicméně spustit to jde, až na kouřové efekty, které se nesprůhledňují, tak vykresluje správně a s S3 je možný hrát tu hru v plném rozlišení 640x480 místo toho základního, který je čtvrtinový. A plynulost je přijatelná. Víceméně ta hra má předrenderovaný prostředí, který je vykreslovaný bez filtrace, což asi platí vždy. A do toho jsou vsazený trojrozměrné postavičky, takže je to nějak klíčovaný a výsledek umožňuje, že to prostředí je detailnější, než by asi bylo v té době. Navíc PC by to asi utáhlo, i kdyby celé prostředí bylo 3D, ale ono to taky bylo určené pro staré konzole. Shogun je hra z konce 98. Nicméně vývojáři si dali tu práci a odladili ji i pro starší grafické karty, jako je S3 Virge. To, co je tady vidět, tak to byl Z-Fighting na té silnici, jak to problikávalo. Za to může 16-bitový Z-Buffer, to se dělo na spoustě grafických karet, pokud byly přepnutý v High-Color módu. Jinak hra běží relativně plynulé, v rozlišení 400x300, a to navzdory doporučení vývojářů, doporučení hry nezapínat filtraci textur na S3. Já jsem ji zapnul a stejně je to hratelný. Na to, jak je ta hra detailní a že běží s filtrací textur a má vertex coloring, tak je až překvapivý, jak plynule na té kartě běží. Je vidět, že ten engine je velmi dobře odladěný. TOCA 2, závodní simulátor, vychází na přelomu let 98-99. Já ho tady zkusím pustit v 512x384, což je nejnižší rozlišení. Nicméně omezil jsem nějaký efekty, snížil jsem dohled a vypnul jsem filtraci textur. Nahoře na tom semaforu bylo vidět, že průhlednostní efekty příliš nefungují. V závislosti na tom, jaký se použije pohled kamery, tak se mění plynulost hry. Takhle, když je vidět jenom kus kapoty, tak je hra relativně plynulá, dostatečně na to, aby to bylo hratelné. Jo, vidět na tom kouři, že se taky nesprůhledňuje, ale to není zase až takový problém. Horší je plynulost ve chvíli, kdy se zapne pohled z kokpitu. Tam je problém v podstatě ten velký poloprůhledný polygon, který byl v horní části obrazovky. Ten znamená víceméně třetinu výkonu dolů.
podobné době jako Toka 2 vychází taky Quake 2, který už je teda pro tuhle kartu hodně náročný. Chyby v těch polygonech, co jste viděli, tak to je podle mě to, že už se to nevejde do videopaměti a karta už nestíhá, nebo ovladač nestíhá přehazovat textury v paměti. Když se sníží detailnost textur o 1 úroveň a samozřejmě se vypne filtrace textur, tak je hra tak plynulá. Je vidět, že i při snížení detailnosti textur se stejně sem tam někde objeví nějaká chyba. Teď zkusím snížit detailnost textur ještě o 1 úroveň, to už je poměrně hrubý. Nicméně vidět, že kartě to prospělo a to i z hlediska výkonu je o malinko plynulejší. Ještě můžu ukázat snížení rozlišení na pouhých 320 na 240. Trochu to pomohlo, hra je takhle hratelná, nicméně už je to v podstatě na úrovni softwarového režimu. Kdo měl aspoň Pentium 166 MHz, tak ten si to tak mohl zahrát i bez 3D karty. Dnes je hra z poloviny roku 1999, takže je vlastně 2,5 roku, o 2,5 roku novější než grafická karta, na který to běží. Musel jsem hodně snížit detaily, nicméně nechávám aspoň základní osvětlení pomocí Vertexu a v rozlišení 400 na 300 je hra plynulá. Filtraci textur tady už není možný vypnout, tady už se s tím nepočítalo. Překvapující je, že většina efektů vypadá, že je správně, včetně semaforů, včetně kouře, to dokonce i jeho zprůhledňování. Špatně je možná snad jenom to textura poškození skla, která byla na autě. Když je vidět dashboard auta, tak je hra trhanější, protože tady už se nepoužívá ten starý fígl, že by se to vykreslovalo přes Direct Draw jako 2D funkce, kde už je to normální polygon s poloprůhlednostní maskou. Ještě můžeme zkusit rozlišení 512 na 384, to je viditelně trhanější. Nicméně stále fungují všechny textury, všechny průhlednosti, dokonce i u těch stromů. Roll Cage je taky hra z roku 99. Pouštím ji v 512 na 384 rovnou s vypnutou filtrací textur. Už si nedělám moc velký naděje, že by tady hra mohla běžet dobře. Nicméně dá se říct, že neběží úplně špatně. Průhlednost, většina efektů průhlednosti funguje správně, dokonce i ten kouř, přestože tam je teda vidět nízká přesnost, se kterou S3 počítá vnitřně poloprůhlednosti. Problém je, že když klesne frame rate, tak se zpomalí celá fyzika, takže ta hra se vlastně zpomaluje podle toho. Takže 512 na 384 je rozhodně nehratelný. Když snížím rozlišení na 400 na 300, tak se hra výrazně zlepší. Nahoře z nějakého důvodu zůstal teďka pulzovat nápis Roll Cage. Tam je vidět, že ten typ poloprůhlednosti nefunguje. Maska kombinovaná s celkovou průhledností polygonů na S3 nejde. Takže S3 místo toho, aby to zprůhledňovala, tak to stmavuje do černý. Což mimochodem tohle chování bylo velmi problematický u spousty her. Nicméně hra je takto aspoň hratelná.
ale už je to hodně na hraně.